průběhu září 2021 probíhala ve výstavní síni Viléma Vinčeho v kulturním domě Leoše Janáčka velice zajímavá interaktivní výstava. Svojí podstatou navazovala na výstavu o savcích, která jí předcházela, nicméně tematicky byla zcela odlišná. Byla z dílny IQ parku Liberec, nazývala se IQlandia s podtitulem Poznávej se. Určena byla dětem i dospělým. Kombinuje v sobě hru, zábavu i poučení. Zahrnovala na 5 exponátů, které jsou přímo určené k vyzkoušení, vyřešení nebo soutěžení. Hlavní myšlenkou je podnítit zájem mladé generace o technické obory. V duchu Komenského škola hrou je cílem vtáhnout je do světa přírodních věd a aktivovat jejich hravost a tvořivost. Základním principem výstavy Poznávej se je její interaktivnost a současně zapojení co největšího množství smyslů, takzvaně do hry. Návštěvníci si mohli vyzkoušet, jak funguje lidské tělo a smysly, ale rovněž, jak nás právě smysly mohou také klamat. Všichni se dozvěděli řadu nových věcí, zajímavostí, potrénují mozek, zasmějí se a je podstatné, že exponátu se mohou všichni dotýkat. Je to vlastně přímo přikázané. Především studentům, stejně jako menším dětem, se výstava velice zamlouvala. Se jim líbila určitě hodně, protože to bylo pro ně něco úplně nového, co ve škole nezažijou rozhodně. Asi je zaujalo úplně všechno, ale oni se rádi hýbou, tak možná ty pohybové věci. A právě tím si výstava získala oblibu veřejnosti, dospělé i dětské. Výstava je velmi úspěšná, návštěvnost je vysoká, chodí hlavně děti školní, od první třídy až po devátou, pak jsou to střední školy a dokonce i mateřské školy. Děti si tady vyzkoušejí různé možnosti postřehu, různé sestavování hlavolamů, zvukové efekty, prostě vyhrajou si opravdu se vším.